Ahoj, zdravím vás z večerní modřanský rokle a jsem tady s dalším videem ze série Věci z Číny. A dneska bych chtěl ukázat v tomhletom videu věc, kterou už jsem na jednom videu ukazoval. Teďka bych se jí chtěl věnovat separátně a chtěl bych se jí věnovat po zhruba roce používání. Jak už vás napadá zřejmě podle té bomby, bude o plynový vařič. A je to plynový vařič, opět čínský výroby, opět koupený přes eBay. Já se tady odložím na chvíli tuhletu bombu, pak se k ní vrátím a ukážu vám ten samotný vařič. Takže první, co vám přijde, je takováhle plastová boudička. Příjemná, dá se v podstatě všude složit. Je zhruba o velikosti krabičky cigaret. Takže v podstatě dá se dát i do kapsy. Je trošku širší než teda krabička cigaret, ale zase o něco uší v té delší straně, čili někam se vždycky vložit dá. Tenhle ten vařič je skládací, mám na něm navařeno, tuším, zkrátka víc než půlku teďka téhletý velký bomby. Vařím s ním v podstatě každý víkend, přes zimu minimálně každý víkend a dosud jsem nespotřeboval celou bombu. Neuniká, má samozřejmě nějaký minusy, ale za tu cenu a za ty možnosti, které nabízí, tak jsem zatím spokojený, takže se na něj pojďme podívat. Takže krabička teda není voděodolná, má takovýhle zdrsněný, asi řekněme, povrch, nevím, jak to nazvat, nicméně nějaký klouzavosti úplně jako neodporuje, takže v podstatě je to jenom obal. Ten obal, když si otevřu, tak zevnitř na mě kouká takovýhle vařič. Vařič, když si vyndám, krabičku si teďka odložím do kapsy. A když to vyndám, kouká na mě takovýhle vařič. Co vidím první, popíšu si. Tady je v podstatě ventil se závitem, kterým to našroubuju na hlahev. Je tady nějaký zdrsněná hlava toho ventilu, na kterým je v podstatě ta redukce toho plynu, prostě tenhle ten otočný bazmek, kterým si redukujete to množství toho plynu. Je tady ta plotna, která je samozřejmě, která se v podstatě vytáčí ven, a je tady zapalovač, což je velká výhoda. Takže aby jsme se to probrali po pořádku. Vyndám z obalu a v podstatě udělám tohleto, takhle to otočím. Může mi stačit na nějaký menší hrnky a podobně by mi to mohlo stačit takhle, ale samozřejmě pokud dělám na něčem větším, třeba o velikosti ešusu, což já běžně používám na tomhle ešus, tak si to takhle otevřu v podstatě tady tyhle ty nanýtované plíšky a udržej bez problémů nějaký 2 litry vody v ešusu a jako nějak se neohejbají ani v podstatě při té zvýšení teplotě toho v podstatě vařiče, když jede naplno. Pak tady mám samozřejmě takovýmhle způsobem regulovaný to množství plynu. Doprava zavírám, doleva otvírám, aspoň teďka tuším. Je to v podstatě takovýhle drát navohejbaný k tomuhle, k takovýmhle tomu. Vypadá to jako měď, ale nevím, co je to. Mám ho trošku teda od nějakého bordelu, protože jsem ho používal teďka celkem intenzivně, potřeboval by umýt, ale funguje i s bordelem. Pak tady mám ten hořák samotný, ten je klasický, k tomu asi není co dodat. A pak tady je piezoelektrický v podstatě zapalovač, v podstatě vrhač jiskry nějaký. Já nevím, jestli to je vidět dobře na té kameře, ale háří jiskru. Já jsem se trošku bál, před rokem jsem natáčel video o něm, v rámci nějakého většího videa jsem ho tam zahrnul a bál jsem se trošku právě toho zapalovače, že se časem opálí a přestane fungovat, ale ukázalo se to jako lichá obava. Zapaluje furt stejně, hoří furt stejně, nikde neuniká, zatím s ním nebyl problém. Tady dole je gumový těsnění v podstatě a ten vařič nikde neuniká. Je to jednoduchý zařízení, moc ani unikat nemá kde, ale přece jenom je to z Číny. Takže člověk se trošku obává, ale za nějakých x desítek vaření, který jsem s ním použil v různých prostě teplotních a podmínkách prostě počasí, tak zatím mě nesklamal. Co musím říct, on teda v zimě hůř vaří. Když vařím v zimě, tak je tady vyloženě vidět na té plotně, že ten plyn se nejdřív v podstatě začne vařit, až pak teprve splane.
a vaří o něco míň, takže to trvá díl. Samozřejmě i o tu sníženou teplotu to trvá pak taky díl. Čili v zimě vaří trošku hůř, ale ještě se mi nestalo, že by nevařil vůbec, že bych si neuvařil na tom nic. V podstatě, jak to funguje? Tady teda vezmu tuhle bombu. Ta bomba teda není z Číny, tu jsem koupil v obě za neuvěřitelných 200 korun, pak jsem zjistil, že je to zhruba dvojnásobná cena, než za kterou se dá koupit. Nicméně je to velká bomba, používám ji přes rok a furt je tam někde minimálně víc než jedna třetina té náplně. Nějaká značka Weber. Nicméně byla to první bomba, na kterou jsem narazil, která měla ten závit. On je celkem teda běžný, ale bylo to první, co jsem našel, už jsem někam nechtěl testovat. Čili co já udělám první? Vynám tohleto z toho plastového oranžového obalu a vezmu bombu a v podstatě našroubuju. Já to dělám tak, že šroubuju bombu do toho. Je to pohodlnější pro mě, ale jde to samozřejmě i naopak. Tak, já si to uzavřu. Teď abych to teda demonstroval, že to neuniká, tak ještě jednou pro jistotu to udělám znova, protože jak jsem s tím tady verbloval, tak jsem si to samozřejmě otevřel. Teďka mi kousek uniknul, jak jsem se dostal k tomu zpětnému ventilu, ale neuniká nic. Teďka, když je to zavřený. Tak, si to otevřu a v podstatě teďka jsem připravený na vaření. Respektive teda jedna věc, která je potřeba u většiny těchto vařičů, potřebujete nějakou rovnou plochu, kam se to postavíte, kde se vám to nebude mrdlat. Prostě dají se samozřejmě koupit i takový ty, který přes trubičku si položíte někam na zem a mají větší stabilitu. Nicméně mě tohleto zatím vyhovuje, vždycky nějaký to rovné místo se dá najít. Takže najdu si rovné místo, připravím si, co potřebuji vařit a otočím si, slyším, že mi syčí a jede. Nepotřebuji žádný zapalovač, sirky, takhle je to na nějakém minimum. Takhle když to otevřu, tak zhruba od půlky už toho závitu už to jede jakoby na maximum. Já to teďka zavřu, protože jsem tady v trávě a v lese, takže nepotřebuji nic zapálit. Já myslím, že pro ty účely to stačí. Viděli jsme, že v podstatě stačí, ještě jednou to teda ukážu, otočím, klepnu a mám zapáleno. Takže nepotřebuji žádný zapalovače, nic. A ten zapalovač furt funguje po roce, po desítkách použití furt funguje úplně stejně, takže nemusí se člověk bát s tímhle tím, že ten zapalovač přestane fungovat, že bude muset začít tahat zapalovač a tak podobně. Já samozřejmě zapalovač, sirky a tak dále furt tahám, nicméně k tomuhle zapalovače je opravdu nepotřebujete. Samozřejmě pokud si chcete dělat oheň, nechcete mít zrovna tohleto, tak samozřejmě se dá zapalovat na prasáka s tím, že v podstatě zapálíte si tady hořáka, prdnete to v podstatě do toho připraveného ohně a je to trošku teda nebezpečný, je to samozřejmě na prasáka, jak říkám, ale občas s tím takovýmhle způsobem zapalu grill, ono je to rychlejší, než se s tím občas mrdat. Takže takovýhle vařič, já už ho teda odpojím. Bombu si tady odložím. Takovýhle jednoduchý vařič, otevírací, skládací, jakmile dovařím, on relativně rychle vychladne v řádu sekund, v podstatě maximálně několika desítek sekund. Do půl minuty je tohle úplně vychladlý po naprosto pekelných ohních, pokud vaříte úplně naplno. Takhle to složím, takhle si tady vytáhnu nahoru tohleto, vložím to do tohohle obalu a jenom to zavřu jednoduše a to je v podstatě celý použití. A obal má hezkou barvu na to, abyste to nestratili, samozřejmě jak když to hodím někde tamhle do trávy, tak furt vidím, že to tamhle mám, kdyby to bylo černý, hnědý, zelený, tak samozřejmě v tuhle chvíli se otočím někam a už to nenajdu. Tady když to hodím kamkoliv prostě do trávy, vidím furt, že je to oranžový. Takže to je na tom obalu, si myslím, taková jedna z hlavních výhod. Ale je to furt jenom plastový obal, jo, takováhle. Tady dole nějaká dírka, nevím, jestli odvodňovací, nebo prostě jenom z výroby. Nicméně takovýhle obyčejný pouzdro a v něm takovýhle šikovný vynález.
Abych zmínil ještě cenu, pořizovací cena byla 150 korun, tuším přesně, že to bylo nějakých 153. Došlo mi to během asi 3 týdnů a používám to přes rok nebo tak nějak okolo roku a zatím si nemůžu vůbec stěžovat. Čili čínský vařič za cca 150 korun, zase přes eBay, pošta zdarma a funguji s ním rok. Zatím jsem spokojený.